jak na zvadlé růže. Přátelé, pokud máte zvadlou růži, to nejjednodušší, co můžete hned udělat, zkraťte je dole, ale zkraťte je o pořádný kus, protože je možné, že důvodem toho zvadnutí buď byl nedostatek vody, anebo přítomnost bakterií ve stonku, což je také nedostatek vody, protože ty bakterie ve stonku ucpou ty cévy a ta růže nemůže pít. Vy musíte zaprvé zajistit, aby ty cévy byly průchodné. To znamená v první fázi zaříznout třeba o 5 cm, o 6 cm, hodně šikmý řez, ať je tam velká plocha. Pak je dejte do vázy, kterou naládujete hromadou vody. Klidně tam schovejte i listy. Listy do vody nepatří, oni to pak jako hníje, plesniví. Teď jde o to, když je zvadla, narvěte tam tu vodu, protože ten vodní sloupec natlačí tu vodu až k těm květům. Někdo říká, položte je do vany, ale když namočíte ten květ, není to to nejlepší, co můžete udělat. Naládujte je vodou na hodinu, na dvě, pak tu vodu odlijte, nechte vodu třeba ve výšce jedné třetiny toho stonku a ta květina se vám probudí a probere. Pokud teda už není úplně stará a nemá to úplně za sebou, tak i takhle zvadlou růži dokážete vzkřísit a bude vám ještě dlouhou dobu dělat radost.